já jsem Daniel a jsem kouzelník a začaruju člověka na balón. Vybereme si nějakého dobrovolníka. Třeba ho. Pojď. Čáry, máry, bum. A divák se nám proměnil v balón. Zkusíme diváka přičarovat zpátky. Čáry, máry, ať je tu zase divák. Ale ne, to není ten divák, musím ho přičarovat zpátky, to je někdo jiný. To je někdo v tom růžovém, ale on byl žlutý. Byl taky žlutý. Čáry, máry, ať je z ní zase ten divák. Bum. Ale to ne, zkusíme to zase ještě jednou. Čáry, máry, bum. Ale ne, to zase není ten divák. Čáry, máry, bum. Co se nám to tady objevilo? Ale ne, to zase není ten divák, ale co? Musíme skákat. Ne, musím ho vrátit zpátky, ale co? Tady to ujde. Čáry, máry, teď. Ale ne, co jsem to zase udělala? To není on, musím ho přečarovat. Čáry, máry, ať je z tebe zase ten divák. Teď. Jo, nakonec se mi to podařilo. Diváci, líbilo se vám to? Ale ne, co jsem to udělala, ale já jsem je nechal zmizet. Začaruju i sebe. Čáry, máry, bum.